Tady. Tak já to budu držet. No, to viděla slíknu si prst, ne? Ne. To je tak. No. Je. Jak jdeš? 3, 2, 1, 5. Utíkáme rychle. Rychle. Yes. To bude normální. Dáša, teď to dělej. Já to nechci dělat. Bude zajímavé. To mi vyštěj. Yes. Ještě. Jeden. A prosím tě, ty musíko. No, to obětnutí. Tak na 2.